chci upléct dětský plet, takovou deku pro miminko, přibližně metr na metr a vybrala jsem si tyto dva vzorky. Jeden budu plést všechna oka jen hladce, v lícové i v rubové straně hladce. A vznikne mi takový vroubkovaný vzor. Na ten druhý jsem si připravila dnešní návod. Jsou to takové malé kvadrátky. Deka bude tvořit šachovnici z těchto dvou vzorů. Návod na deku nahraj příště. Na tento vzorek budu potřebovat počet ok dělitelných třemi plus dvě krajová oka jako vždy. Opakujeme 4 řady. Na ukázku jsem nabrala 14 oček. Krajové oko sejmu. A až do konce budu plést všechna oka obratce. Druhá řada, krajové oko sejmu a mezi třetím a čtvrtým okem vpíchnu jehlici a protáhnu přízi. Vytáhnu ji takhle na úroveň těchto tří oček a ta tři očka upletu obratce. Zase píchnu za třetí oko, protáhnu přízi a tři oka upletu obratce. Třetí oko. Protáhnu a tři očka upletu obratce. Naposledy. Krajové taky obratce. Třetí řada. Krajové oko sejmu. A platu obratce. Jedna. Dvě. Tři. Přízi nechám před práci a vytahované očko jenom přetáhnu na pravou jehlici. A zase upletu tři obratce. Dvě. Tři.
střízi před práci a protahované očko přetáhnu na pravou jehlici. 3 obratce. 1, 2, 3 a protahované očko přendám. 1, 2, 3 přendám krajové upletu obratce. Čtvrtá řada. Krajové oko sejmu. Protahované oko a první oko spletu dohromady hladce. A 2 upletu hladce. Protahované a první spletu hladce. A 2 oka upletu hladce. 2 spletu hladce. 2 upletu hladce. 2 spletu hladce. 2 upletu hladce. Krajové oko obratce. Tak a tohle je celý vzorek, který se jen opakuje od první po čtvrtou řadu. Opakování první řady sejmu a všechna oka upletu obratce. Opakování druhé řady, krajové oko sejmu a za třetím okem protáhnu přízi, vytáhnu ji na úroveň oček a ta 3 očka upletu obratce. Zase za třetím okem protáhnu přízi. A 3 upletu obratce. Za třetím protáhnu přízi. A 3 upletu obratce. Za třetím protáhnu přízi. A 3 upletu obratce. Krajové obratce.
Opakování třetí řady. Krajové oko sejmu. A pletu tři oka obrace. Jedna, dvě, tři. A protahované ocho přetáhnu na pravou jehlici. A zase tři obratce. Jedna, dvě, tři. A protahované oko přetáhnu na pravou jehlici. Jedna, dvě, tři. Protahované sejmu na pravou jehlici. Jedna, dvě, tři, protahované sejmu a krajové upletu obratce. Opakování čtvrté řady, krajové oko sejmu, protahované a první oko spletu hladce a druhé dvě upletu hladce. Spletu hladce a dvě upletu hladce. Dvě spletu hladce a dvě upletu hladce. Dvě spletu hladce. Dvě upletu. Krajové oko obrace. A tady se nám tvoří takové malé kvadrátky. Opakuju čtyři řady.